Tak čau, tady je tady Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 6. dílu naší Let's Build série. Je to ta část, kde stavíme tady domeček na pláži a co v tomhle tom dílu dneska uděláme, to nám poví Zekir. No tak Goros dokončí svoju jaskinku, no a já si to dokončím tuto. Jo, no, teď jsme se teďka na tom, jak to se to nahráme hnedka po sobě, čili to znamená, že je furt sobota, 14. března a teďka je 4:45. Já si pouštím stopky a se tady musím díl prodlužovat, co? No, když tě něco baví, tak... Jo, dneska máme stavitelskou náladu, hlavně ta Zekir, viď? Ty se tady nadizajnuješ a já zkusím teďka tady tu jeskyni nějak udělat. Já se zemi odpojívám, jež na prdele. Copak? Já si tady půjčím schody a pojedeme to v jednom designu. Jsem taky moc nenaštve. Tady mi to takhle upravím. To si povedal. Tak, a je to. Hej zase. Co? Ty drbe. Knut. Ta kapla. Jo, tady je to bude ještě hodně velká sranda, tady mě ty schody pasovaly. Tady to odkopu. Taká kopka malá tu na pruty bude. Jo, co to mám asi. Už iba strop vymyslet. Kopka. Tak je tam dám už paráda. Cestku, toto. Toto tu môžem dať. Nejak dobrý by to mohlo byť. Aj si to malinko odkopu. Ja počka, tady to je vojedno. Už, takže tady si půjčím stone bricky. Už to je nikde stone bricky? Je tady. To si ještě vykopu. Uvidíme, jak nám to půjde. Co tam teďka děláš? Ještě si nám designuješ tu svoji komůrku? No a ještě robím osvětlení. Tady sedělo. Jak ten design. No, dobrý, já si myslím, že to schodiště je v pohodě takhle. Chodit se potom dá, to je důležitý. No, pohoda. Pohoda, klídek. Je tabáček. Teďka zkusíme nějak udělat design stěn. Já bych jsem klidně použil ten Zekirův tady. No, copyright. Ale, tady copyright. Takže tam prosím tě radši stav. Počkej, nuka ne. Paráda. Tady potom dole má nether bricky. Co pak? Nic. Jo, jsem si tak. Bude tady to spíš takhle v tom. Hej, to co to tu? Co? Tak abys to měl nějaký jednotný design, ne? No, já jsem... Ale tu mali být je to. To bylo moje. Daj mi naspět. Jednotný design, já už to nechtěl překopávat. Ty chajzle. Hej, a... Co tam, cinko? Jsem chtěl dať resto lampu a jsem tam toto. Oh my god. Je tě jako jich típky vůbec ještě baví? To já nevtipkoval. Jo, tak to říkáme prč. Dělat. Čekaj, to je 4.
4. Sedělo by to nějak takhle, že bychom to udělali. Ha, rozsvětí se to. Aha, mám teď prdele redstone lamp. To tam no, zase se blíží noc, tak co? Začíná noc. Nežubu. Počkej, ne, tak to. Tak, grybky. Ne, takhle, je to dobře. Tu budu... surové. Rau. Rough fish. A clownfish je aká. Ej, túto rybku si tam dáme, čo sa nepápa. Myslíš takú tú divnou, svetovanou? Mhm, tú takú vyhúkanú. Tak. Poď, poď. Dobre. Skoro rovnaké. Ja sa tady snažím o design tý jeskyni, aspoň trošku. Myslím, že jednu stěnu mám, co si o tom myslíš? Dobre. No jak si to tu... si zabil. Najka zkusíme tu druhou, takže... tady tak si povedu ten svůj ještě. Já to už mám uchlapené, tati. Jedině ale to malo. Čuňou. To ještě hodně velký problém, tady to ještě klidně o jedno ty schody zvětšil. Tak, tak. Takže teraz to predlžím takto. Tady ty schody položím takto. Toto tady dá. To si odkopu, to se mi tady nelíbí. Celá hlína. Hm. Tady klidně můžu ještě navíc sandstone. Ničemu vadit nebude. Ze zadu. Ups, tady to nesedí, sakra. Nie, mi to tu nevinde. Tak to bude 3, no tak čo? Samozrejme. Oh. Asi myslím, že to je tak lepšie. Hodne napojovanie tady to. Ježi, do susedia. Počkej, daj to ešte musím ho jednou odkopať. Aby tady ta stěna seděla. To. Ne, to už začíná víc jako strop, ani já to chci jako stěnu. Dobrý, takhle, ať to je jakoby dostraceno. Co teďka děláš? Vonku. Jo. Tak jo. Ale to tam stělo, to ještě bude taky sranda. Si ho odkopu, tam už je věnek. Co uděláme v té jeskyni strop? Zekir, slyšíš? Čo? Co uděláme v té jeskyni strop? Nevím. Já nevím už. Já se ptám, co máme ještě za možnosti. Třeba nějaký klej použít. Ty na to. To jsme ještě nepoužili. No vlastně. Ne, nepoužili jsme ještě ani koj. Nepoužili právě. Vystavka! Pojď, jak to sem bude sedět ten klej. Barva se dá vyměnit vždycky.
to nesedí, čili sem dáme spíš tady to. Ta myš ma začíná vytáčať. Co se děje, cuka? No, ona prostě nereaguje. Potom reaguje. Si robí, čo sa jej zachce. Ty jo, musím sa na to podívat. Neposeraj sa na mňa. Ne, že sa na to podívat, co já jsem umyslel. Co tady zkoušíš? Pěkný mo, pěkný, pěkný. Každé chytat? Počkaj. Tu si urobím sedačku. Kaš, chytím něco? Si sadím na prdel a budem tu. Chytím něco? Není možný. Mám rybu. Hezky. Rough fish. Víš, co to je rough fish? Rough fish. Každý se mi zdá, že k tomu vždycky jsou nějaký bubliny v té vodě. Toto to skopa jde preč. Ne, počkej, já to urobím. Tuto. Ne. Tak pojď, chytni se. No. Tak nezdržuj. Chytni se. Pojď. A ryba. Ježišmarja, co jsem to chytil. Pojď, co jsem chytil. Čo? A on to k tomu plavalo, tak já nevím. Od výku, že plave, to asi byla jenom nějaká... Pozri, tu přijdeš. Sadně, že chytáš. Jo, tu rok cedulku. A jak to možná ještě zrušil, tady to jedno sko? Mhm. Dobrý, pěkný, pěkný to máš. Super. Teďka se pojďme, co jsem já zkoušel v té jeskyni. Co ti já ty. Napiju se, zatím se tam ještě tak můžeš jít mrknout. Hej, ještě tu na té sedáčky dám cedulky. To je zdra dobré. Tak chytí, že? Dobrý. Tu, tu by som... Hej, já vím, co tu robím, more, krp. A to potom se jdem připazřeť. Zkusím udělat takový vylepšení menší. Nic mi to neví, dobré. Ještě aj tu. Co to já to? Dobré. Ještě tady možná dolů, ne? A co to už? Ale to je takový divný zlom, no. Tady nahoře. Tak, a tu se projde. Jo, a co bude tady vzadu? No, nevím. Ne, screen. Kolik tady máš? A bacha, tady máš 4 třeba. A, tady máš, dobrý. Tady bych ještě dal, tady máš 8. To si pedal. Dobrý. Ježišmarja, kolik tady těch redstone lamp máš? Tady prdele. Ty prdele redstone lamp. No a teraz čo tu, ale? Ježišmarja, to je tady ta šílená ryba. Pufferfish. Puff. Nějaká se pojípadat, jak jsem to udělal s tou jeskyní. Puff. Puff. Dobré. Ryby? Že tady to uděláme, to sedí. Fuj, torčky, nemoderné. Redstone lampa. Moderný. Ještě toto tu osvětlovat. Dobré. Alebo ještě proč, ale nechám na tobě, jak to osvětlí nějak. Co? Ještě tady jsou točky, tak já je taky zruším v tom tunelu. Co to je? Torč a lampa. Torč a lampa. Ty hlášky tam. A lampa. Co pak? Torč a lampa. Torč a lampa, kde jsem? Dobrý. Tak. Jdu tam nějak, nějak nesystematicky. Co tady může být? Tady není tma. Tady na druhé straně. To je tenhle ten blok. Počkej, to je tenhle tak ten blok. Tak já tě nechám robit. OK, díky. A lampa. Ještě ten strop
Hej, ja hovorím z toho koja, to je dobré. Jo, líbí se ti ta barva, co jsem Hej, využil? ale problém. A za to se zahádže. Co pak? No tak Je to stůj. vysoko, co? To se zahádže. Já to ani taky potom půjdu zaházet. Už je zajímá poslední rač, to mám pana položení. A ještě můžeme dát co? Na začátek to nejdu už. A to už dát co takhle. Cvak. Cvak. Hej, to bude noc. Začíná noc. Ticho. Drž hubu. Nechci být prostý. Čo? Nechci být prostý. Chyba je hovada. Já ti to ještě tak jdu nahoru zaházet, jo? Jo, jo. Počkej. VPP. Zase jsem měl takový ten bug. X-ray. Goro VPP. Nechápeš? Ne. Verejno prospěšné práce. Ale. To můj kamarád. No, spolužiak, ne? Ne, to jsem tam začal pít a on že VPP. Verejno prospěšné práce. Nevím, co to bylo. Na to máš velký. Se nestěžuje rob. Hej, to vyzerá dobré. Víš, jak já mám dobrý nápad, já to jsem prostě jenom šáhnul po první klej, který tam na mě zasvítil v tom inventáři. Hej, zase tam jíš, blbně. Nej, mluvíš se furt tam jíš, tam jí za to nemůže. Jak po něj buchně, no tak bude. No prdele, voda. Č, č, č. Voda! Kam jsi to vykopal? Kde jsi? Už nic. Kde jsi? Tady ti teče voda. Už ne, kádí to zac. A tady ti teče. Tak já neteče. A já pak se pojď na zaznamu uvidíš, jestli tady měl díru, tady další díra. No ale já už neteče. Už ju já zasypal. No už to bude, prosím tě. Hej, to už zrovna. To je dobré. No, ten vršek taky vypadá pěkně, když se na něj přijdeš podívat. Každole, jak to vypadá? No, pěkný, pěkný, líbí, co nahoře. Líbí se ti to takhle, jak jsem to házal? Mhm, ještě. Já trávu si tam chceš nasázet. No tak aby to vyzeralo. Tam je za sebou, ne? Co s tím budem myš? Ty máš furt nějaký problémy, počkej tam ještě vidět klej, tak hej, jo. Zase za mě, dobré. Já zahážu ten klej. Ještě vidět klej, tak já takhle zahážu. Aby. Vy nikdo vidět, kolik neměl být. Jsme vlastně chceli minule dát ten LAN, ten skyblock. Jo, tak to je jedno. Chcel natáčet, že já budem, bo ty si přejmělo místo. No. Co je do posledních 5 giga volných. Tady tady něco napadlo. Tak si myslím, že to už je všetko. Co ještě pár, co jsem ti tady vymyslel, teď jsem ti takhle ještě přidělal schody. No. A hej, ten krb jsem chcel. Krb? Tak to někdy příště uděláme krb. Já si ho urobím sem. No tady se tam musí být ta práva škoda. Tady? Já zase prší. Tak čekej, tak krb uděláme příště. Nein. Příště uděláme krb. No, ono máme nahráno teprve 18 minut. No. Dobře, no, udělej si krp. Tady to, ty tady nesedí. Ty tady nesedí. Jo, tady to mi nesedí. Tady ti nesedělo sklo, tady na té straně. Dobře. Takhle to vypadá líp. Čas mi to tam zničil. Tady ti to. Tady ti nesedělo sklo, takhle to vypadá líp. A toto? Takto? Víš to, když tam bude to sklo. Takto. Tam daj. Tak co tady zase zkoušíš? Posunout ti třeba. No, vychází ti to, máš to špatně. Máš tam blbě bok. Ticho. Hm? A zapálí. A teď ti blafnou ty schody a já se budu smát. To není všechno.
Horste, mám pro tebe lepší nabídku. Hoď už vlastne. Hupej. Jsi nevěděl? Ale tu to už nesasne. No ale chytnou ti ty dveře. Nechytnu. Chytnou. Nehorí to. Vážne, tak to skús dá do pece někdy. Uvidíš, jak rychle to schočí. Dám možno. Ještě na druhé straně si dej schod, ne? Ne, tak to. Nečum. Zmrzdu. Vidíte své hvězdičky. No, lebo z teba nie. Takový z bežový. Z bežový. Jau, a z teba aj biele. Vážne? Ty tu ide pekne. Je tam málo. Aká, ti daj s tebou pomoc, takto. Nechaj mi. A máš to tam. Všetci som tady možná ako udiala pekne komín. Jaký? Ty! Takový to. Ne, ale to by bolo lepší s tým komínem. Ticho. Bolo by to lepší s tým komínem. To ma odsávať. A toho, čo ti schoří, to ti říkám rovno. Nie, sorry. Schoří. No tak to. Uvidíš, že príšte už to tady nebude. Ne, to zničíš. Ne, nezničím. Nie. Nezničím. A to za to, dúfam, že to nechytí. No, chytne. Tak to urobím z niečoho iného. More. Co? Počkejte, něco oplatím. Si tam dám opäť to. Tak dobrý, tady mě vidět nemůže. Bombardéry. Nechaj si idem opekať meso, mi ho ešte to. Dilino. Tak pečie sa meso. Nehač mi to tam. Co trávim? Co? Nikdy si neslyšel o kobercovým náletu? Kam to házíš, prosím tě? Do prdele. Počkej. A zvířata se vlastně nebudou spamovat, sakra, jsem to chtěl zkusit na zvířeti. A nevíš, tak příště, to zapnu. To je díra, to se mi nelíbí. To by zase je. Tady zase se chystá nějakou pas besta. Čo? Tady je zase chystáš nějakou past, tady to bylo, tady díra. A já jsem to nedostal, ten poison. Páč mám líko. Co tam je nějaká díra? Co to tu zase je? Tady to vede dolů, tady to vede dolů. Jaj, velká jeskyně. A tady už jsme asi byli, tady to svítí. Ne, to je láva. Ty pič, mám se spadnout do lávy. Hej, a tady to je hodně velká jeskyně, takovou najít v survivalu, tak, tak si pískáme pečky. Pojď do té lávy za mnou, no pojď tu ku mně, já jsem se z tu lávu prešel už. No. Tak máš láva. Krát. To já myslím, že mi ta láva bude plavat. A, ty pičo, ne. Ty šmejde. Ty jsi taký hajzlik. No, a já jsem teďka na spawnu, že jo? No, to je blízko tam. A jo, to je tam, no už vidím ty tvoje kytky. Ty jsi taky šmejt. Hej, lidi, vidíš ho? To mám za to, nevím za čo, ale... No, zapomeň, že já tady mám teďka tu tvoji stěnu. A tě můžu být jedničko. Fajzo, nedělej nic. Jestli jim kopat dolů, vyzkouším nejzdy a... A ještě jsem ti tady nechal jednu cedulku pěknou. Na jednom pěkném místě. 16. Tak pojď, jdem hrát do dia. Torčky do ruky a jdeme. Kaj si. Co můžeš portnout? Má dia, hehe.
Jeden Počkej, za ja 30. chci natočiť. O, neskoro. 8 tu boli, no tak kill. No tak uhni. Počkaj, ja si ich dám. Je so dia. Tak to tu boli. Pozri, tak tu. Tak boli. Kaj si to som zase prokopal, oh my god, kde to zase si? To je zase nejaká... To je tá láva, ne? No jasne. Železo, železo, to je takový hezký night v survivalu, tak pískáme. No ja som sa... Pozri sa, kde som sa vykopal. Kde? Tu. Aha. Poď veď hore. Zakopej to. No veď poď a vyhoď. Už ma nejaké vysoký. Šmejde. Leč, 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 do prdela. Hej, jsi taký šmejt, ne, už to nech. Ne, rychlo, vyleď, vyleď, vyleď. Rychlo. Ne, počkej, začíná noc. Tak. Dobré, čo idem teraz robiť? Uf, ne, máme hranu 6-20 minút, nekončíme to. Hej, ten díl, že je všetko zbytečný, už čekal se něco novýho začína. Ja viem čo. Že mohli tu niečo. Tak se necháme na příští díl, ať tak nemáme rozdělanou práci, ať to začneme přímo v příštím díle, až ne? Tak děj, to ukončíme. Hej, už toho tu, počkej, tak někde já tě viděl, zase ta naše cesta, co jsme teďka udělali. Počkat, já si dám to. Radši budu nad vodou. Já věděl, já jsem byl radši nad vodou. Díky bohu za to jezírko, že jsem ho hned zakopal. Musíš si sám dal. Tak. Šmejde. Počkej, já ti dám DOP a budeš v prčici. Spadni do té vody. Oh, to hluboko jsem se propadl. Počkej, já si to tu teda všetko chcem prejsť. Od okay. Kadeho začnem. Tu od kadeho začnem. No je tak tady od toho podzemí. Stadil z dola začnem, jak ideme ten maják. Projdeme, co všechno jsme tu postavili. Čekaj. Takže jsme tu. Akorát nám to vyjde. Počkej. Ok, počkej, F1 a jdem. F5. F5, ne? Jak se dám nebo tak. Omůže. Tak to... Idem skoro tam. Tam, potom pojďme tu. No, vieš. Hej, čo my už to tady máme velký. Pak ještě jaký musíme asi udělat schodiště, uděláme zevnitř potom na střechu, ne? Můžeme. Počkej, já ukážu tady to. Počkej. Veď ne, ja tam pôjdem inak. Takhle. Nebudem lietať. Ukázal som teďka tu tvoji zeď, tady co tady máme. Hej, onže jak sa dostanem do domu. Musíme to robiť. Zepředu. Zezadu. To sa mohli taky. Takže tu musím si to vyskákať, takže parkour. OK. Skúsi parkourovať sa v pětko, to mu se teprve říká majstrští. No. Poď. Šmejde. Ale som tu. Ja si satnem. Takže tu máme takto. Tady sú schodišť. Je ešte schodište pekný. A tady je druhý patro. Prázdne. A teraz idem... Teraz ideme zase tej dolu. V tej mojej úžasnej stene. Kde už sme byli? Počkaj, klika, musíme do toho podzemí ešte. No tak ja som... Tak tady už sme byli. Ja nie. Ty bude to vyzerá dobro. Waha. To čumíš, debilo. Dobrý, tak jdem tam. Ne, ne, ja som ťa chcel schodiť. Ne, ja ti ťa môžem vyhýtnuť. S tou jednotkou. Poď sem. Ja sú lofas. No. Ne, bež. Aj sú... Hej, ťa... Jump. Ty si vypol PVPčko. No práve.
asi Se čo. pojistit, ty já tady ještě nemám udělaný ani strop v tom. Počkej, já Fú. mám fakt teďka. Nech to, bacha na sklo. No, jsme jist to nechal. A tady je ten Zekirův šílený prej. Tady má Rybarský. nějaký blbosti. Co mám třeba tady Rybíčky. pufferfish. Blbost. Rybíčky. Blbost. Co má tady vzadu? Tady má takovou Jaká pěně díru. blbost. Tady má nějaký pruty. Nějaký tyčky se špagátem. Co má tady? Co má tady? To nevím ještě. Já nevím už. Tak. Hej, to je savana. Tady má nějaký kryp, nějaký posezení, ty traptory mu brzo schoří. Hej, more, tu je savana, si věděl? Švejde, já mám zase survival. Já jsem si ještě raz všiml, že tu je savana. Vážně, jsem ti to říkal už na začátku, prosím tě, že tady je savana. Že jsi tady říkal, že tady můžeme udělat nějaký Kaj. Safari. Švejde, na mě furt tady to. Co, já jsem ti ani nic neobral, aha. Vážně, na kurzu si to musel asi 4K předdávat. A ty trapdory nesorí, ale vážně. No, já si myslím, že příště už tady nebudou. By už dám. No, tak když jich zničíš, no tak to nebudou. Já jsem smejt. Ale nevážně, ani sorry. Pojďme tak chodit. Tak to ukončíme tady to video? Tu v podzemí. Tak jo. Tu zase. Můžeme, jako jsme začínali. Tu už je to krajší, jsem to restoval. Tak jo, tak můžem. Tak lidi, tak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za sklidnutí, dneska jsme tady zase udělali velký kus práce, ale jako, že jsme vám ještě ukázali, co všechno jsme tady postavili, většinu z toho jsme postavili dneska. No, většinu. Skoro všechno, kromě baráku. No. Dokonce i to osvětlení jsme udělali dneska. Tak jo, a my se s váma teda pro dnešek loučíme, děkujeme vám za sklidnutí a zase vyhodit. Někdy. Ahoj. Tschüss.